Hitler musí rychle reagovat, pokud chce zachránit svůj obraz. Hitler sahá po jednom z těch prostředků, s nimiž dokáže nejobratněji zacházet. Heinrich Hoffmann pořizuje snímky, které Hitlera ukazují jako zcela jiného muže, než je deviant, za kterého jej nyní označují. Počátkem roku 1932 vydává Hitlerův osobní fotograf Heinrich Hoffmann knihu nazvanou Hitler, jak ho nikdo nezná. Je zde zachycen v rodinné atmosféře jako milý rodičovský typ. Samozřejmě to bylo naaranžované. Naprosto naaranžované. Hoffmannova kniha se stane bestsellerem. Zachraňuje Hitlerův obraz v očích veřejnosti i jeho politickou kariéru. Je neuvěřitelné, že Hitler během roku překonal tento skandál a že na něm neulpila ani trocha špíny. Hoffmannovi se ale podařilo více než jen zachránit Hitlerovu budoucnost. Během jedné z návštěv v jeho fotografickém ateliéru v říjnu 1929 se tam Hitler setkal s ženou, která se měla stát jeho partnerkou na celý zbytek života. Eva Braunová. Je jí 17 let. Je štíhlá, je blondýna, je docela přitažlivá. Současně to ale je i velice nevinná, mladá, naivní dívka, jíž se dostalo přísné konzervativní výchovy. Odpovídá podobě žen, jaké se Hitlerovi líbí. Vždy museli být velice mladé, velice dětské, trochu naivní a povrchní. On sám je chce formovat. Svým způsobem je to druhá gene. Je vlastně reinkarnací jeho neteře. Stejně jako to dělal v případě Gely, snaží se také u Evy řídit vše v jejím životě. I když se stali milenci, naučil se nepouštět si ji příliš k tělu. Ona se do něj bláznivě zamiluje, ale on si udržuje odstup. Eva zanedlouho odmítá snášet jeho rezervovanost. Uprostřed voleb v roce 1932 se odhodlá k drastickému činu. Od smrti Gely Raubalové uplynulo teprve něco přes rok, když se Eva Braunová pokusí poprvé o sebevraždu. Střelí se do krku. Zůstává zde otazník, o co tehdy doopravdy šlo. Bylo to volání o pomoc? Byl to pokus manipulovat s Hitlerem? Nebo to byl skutečný projev absolutního zoufalství? Je velice zajímavé, že všechny ženy, s nimiž měl Hitler blízký vztah, se nakonec podle všeho pokusili o sebevraždu, nebo ji opravdu spáchali. Třeba, že přežila, Hitler nemohl po smrti Gely riskovat další skandál. Incident zůstal utajen. Adolf Hitler nehodlal dovolit, aby cokoliv narušilo jeho plán stát se absolutním vládcem Německa. Březen 1932. Jeho obraz na veřejnosti je očištěn a osobní život má zase pod kontrolou. Adolf Hitler se může soustředit na svůj cíl stát se vládcem Německa. Této chvíli má v cestě jedinou překážku. Hitlerovým soupeřem byl národní hrdina a německý prezident, 84letý Paul von Hindenburg. Je obtížné představit si dva odlišnější muže. Hitler, někdejší vojín, Hindenburg, slavný polní maršál. Hindenburg reprezentoval staré císařské Německo, zatímco tento Rakušan z lidových vrstev byl každým coulem průkopník moderní politiky. Během prezidentských voleb v roce 1932 pozvedl Hitler svou kampaň do nových výšin. Jedná se o neuvěřitelně novou myšlenku použít ve 30. letech cestě po Německu letoun, to je revoluční nápad.
Podobně jako Mussolini věří i Hitler futuristickým technologiím a nejvíce ze všeho letadlům. Letouny byly nasazeny v první světové válce, ale v meziválečném období dochází k obrovské explozi, pokud jde o cestování vzduchem. A Hitler spatřuje v letadlech věc, která dokáže přitáhnout pozornost davu. Hitler nepochybně přivádí zprávy letění do Amoku. V té době neletá mnoho lidí a Hitler si to letadlem namíří kam chce. Ráno přistane v jednom městě a večer odlétá. Je to nepředstavitelně moderní a elegantní způsob vedení volební kampaně. Pronáší jeden projev za druhým, někdy jich je i 5, 6 nebo 7 za jediný den. Zdá se, jako kdyby byl všude. Tento nový styl kampaně mění nacistické hnutí v silnou politickou stranu přitahující miliony stoupenců. Měl jsem dost energie a houževnatosti, abych udělal 14 milionů lidí z tisícovky před 10 roky. A z těchto 14 milionů udělám 20 a 30 milionů. Náš německý lid, naše vlast, hnutí, které zachrání obojí. Během necelého týdne pronesl Hitler 20 projevů na shromážděních po celém Německu před takřka milionem lidí. Ve srovnání s Hindenburgem byl Hitler dynamický politik. A reklamní mašinérie Josefa Goebbelse se starala o to, aby značka Hitler měla maximální možný dopad. Je celebrita. Lidé stojí ve frontě hodiny jenom proto, aby získali jeho autogram. Nebo se dotkli jeho ruky. Nyní je již zřejmé, že existují miliony Němců, možná i desítky milionů, kteří si dokáží bez problémů představit Hitlera v čele své země. Červen 1932. Nacisté získávají 230 křesel ve volbách do Říšského sněmu. Hitler se tím stává vůdcem nejsilnější parlamentní strany. Na osobní schůzce s prezidentem Hindenburgem je Hitlerovi nabídnuta funkce vicekancléře, tedy druhého muže v pořadí důležitosti. Hitler ale po ničem takovém netouží. Ani nadále nebude usilovat o nic menšího než o absolutní moc. Myslí si, že jeho čas ještě přijde. Je to potvrzení jeho mesiářského komplexu, který jej ovládal od, dejme tomu, poloviny 20. let. Jeho vůle mu říká, že on by se měl stát kancléřem. Je zde ale jedna překážka. Hindenburg Hitlera za kancléře nechce. A říká mu to na rovinu. Nedokáži ospravedlnit před Bohem, vlastním svědomím ani vlastní, abych předal vládní moc jedné jediné straně, která je zaujatá proti lidem s jinými názory než ona. Hitler byl ale ve svém úsilí získat moc neúnavný. A Hindenburg o 6 měsíců později kapituloval před nevyhnutelným. 30. ledna 1933. Hindenburg jmenoval Adolfa Hitlera německým kancléřem. Očekával, že Hitler zmírní své radikální názory. Jednalo se o mimořádně špatný odhad. Myslím si, že Hindenburg spolu s dalšími v jeho okolí skutečně nedokázali pochopit charakter Hitlerovy politiky. Ovládat Hitlera nepřicházelo v úvahu. Pokud jste Hitlerovi dali úřad kancléře, bylo pravděpodobné, že vy se stanete těmi, kdo jsou ovládáni. O měsíc později se kancléř Hitler připravoval v berlínském sportovním paláci na projev k národu. Jeho první projev ve funkci kancléře je vrcholným okamžikem Hitlerova života. Je to jeho šance vytvořit správnou atmosféru a dokázat, že je skutečně hoden toho, aby byl vůdcem Německa. Není to typický politický projev. Máte zde příslušníky úderných oddílů, máte zde nacistické prapory. Celá ta scéna již navozuje pocit čehosi zcela nového. Po desetiletí, kdy pečlivě pracoval na svém obrazu,
nadešla chvíle, pro něž byl Hitler předurčen. Typický politik vždy přichází ze předu. Hitler ale přichází ze zadu, což vyvolává pocit intenzivního vzrušení, zatímco prochází davem. Hitler se připravoval na svůj životní výkon. Čekali, až Hitler promluví. Byla to atmosféra plná očekávání. Provolávali Hitlerovi slávu. A co udělá on? On stojí a mlčí. Nedodržené lhůty, nevykonané práce, neorganizovanost. Úspěšný anglický ředitel firmy už zná řešení. Místo propouštění, pronikání. Skrytě může lépe poznat, jak funguje jeho firma. Nevyhne se kritice. A také se dozví, co by měl vylepšit. Utajený šéf. Každý všední den na spektru. Schlédnout, úžasnout, pochopit. Zemské a vesmírné jedy vzbuzují v člověku zvídavost a vedou k zamyšlení. Jak proběhl vývoj od opice k člověku? Jaké vnitřní síly hýbou zemí? Jakým způsobem se vyvinul život v Austrálii? Zkoumej s námi i další otázky našeho světa. Univerzum filmy. Každý všední den večer na Spektru.